poprosím dalšího vzácného hosta dnešního setkání. Je to odborník na mezinárodní otázky a pozor, nebezpečí globální vlády. Jsou to opravdu velmi, velmi důležité věci, které mnoha lidem připadají zcela absurdní. Na té malé vsuvce, která tu byla, vidíme, že nic dnes není absurdní. Prosím pana Daniela Solise. Děkuji. Dobré odpoledne, dámy a pánové. Jsem rád, že mohu se účastnit této oslavy na počest svatého Jiří a myslím si, že ty paralely, které jsme zde slyšeli o tom jezdci na koni, který bodá do nějaké líté saně, že jsou skutečně na místě. Byl jsem uveden tedy jako někdo, kdo se zabývá globalizací, je to pravda a právě Evropská unie reprezentuje takový velký instrument těch sil, které jsou v pozadí globalizace a je to důležitý element, který, jak vidíme, neustrnul, ale tlačí tu globalizační agendu stále dál a tlačí za hranice únosnosti. Proto také přichází tato reakce. Pan Bartoš zmínil, že i v ostatních evropských městech a zemích stoupá odpor proti diktátu z Bruselu, jak se tomu říká zkratkovitě, protože samozřejmě to, čemu my říkáme diktát nebo teror bruselský, je strašně komplexní spletenec různých právních norem a nařízení a zákazů, nad kterým si lámou hlavu i advokáti, jak jsme mohli také slyšet od pana kolegy, a právníci. Je to velice důmyslný nástroj, který právě prochází pod tou rozlišovací schopností obyčejného člověka. Také proto, že média, tisk, televize jsou na straně těch globalizačních sil, protože, jak registrujeme v současném konfliktu mezi Ukrajinou a částí proruskou a protiruskou, tak dostáváme z médií velmi zkreslené informace o tom, co se tam děje. A tak je to při té globalizační agendě stále. Já bych si dovolil vám připomenout několik dalších takových milníků, kdy je zjevné, že to, co dostáváme naservírováno každodenně těmi našimi médii, jak soukromými, tak i veřejnoprávními, je velmi daleko od toho, od skutečnosti, od Prahy, od pravdy, od toho, co se tam skutečně děje v těch lokalitách. Mám na mysli například konflikt v Libii. V roce 2011 byla Libie bombardována několika členskými státy NATO a byla naprosto zpustošena. Země, která v té době fungovala celkem obstojně, a pak myslím si, že měla v mnoha ohledech prvenství světové, tak je nyní naprosto zpustošena a zbídačena. Dalším takovým příkladem by mohl být již déle než 3 roky trvající konflikt v Sýrii, kterému já se tedy osobně věnuji velmi podrobně, mnozí z vás to ví, ale to je nádherný příklad pro ten klam našich i mezinárodních západních proglobalizačních médií. To, co se děje v Sýrii, samozřejmě bylo dlouho publikováno jako boj za demokracii, lidská práva a tak dále proti nějakému diktátoru, tak jak jsme to slyšeli i v případě Libie a v případech těch dalších arabských zemí, které byly osvobozovány těmi prodemokratickými elementy v rámci jakéhosi krásně onálepkovaného arabského jara. Takže my víme, že to, co se děje v Sýrii, dneska už vypadá úplně jinak, že tam bojují nějaké teroristické skupiny proti slušným normálním lidem a proti té armádě, která brání tyto své lidi a snaží se vytlačit tu soldatesku mezinárodní fanatickou islamistickou, která tam řeže lidem hlavy, seká ruce a krade ropu státu a zavádí si tam své nějaké náboženské právo islámské, jako bychom žili o několik století tedy naspátky. A něco podobného, proto já, to je paralela, já bych chtěl, abyste si uvědomili, protože to je velice komplexní situace, ta globalizace, a já vám hovořím teďka o celkem odtažitých věcech v Sýrii, Libii, mohl bych taky připomenout to, co se odehrávalo před 15 lety, a to je bombardování Jugoslávie, zatím jsou stále dokola stejné kruhy. A to jsou stejné kruhy, které stojí i za vznikem Evropské unie. O tom také málo kdo ví. My jsme přistoupili k Evropské unii až v momentě, kdy
ta Evropská unie už nějakou dobu existovala a tak dále. Museli jsme převzít to acquis communautaire, ten celý balíček těch zákonů a těch pravidel, o kterých tady málo kdo měl vůbec ponětí, jenom jsme se chtěli někam začlenit. Já si myslím, že to bylo chybné rozhodnutí, že někam se za každou cenu začlenovat není dobrá věc. Protože ty síly, které stojí za Evropskou unii, ty sahají do dob před druhou světovou válkou, bych řekl, a během druhé světové války. A nechci zacházet do detailů, ale rozhodně to nejsou žádné čisté síly, abych tak řekl. Jsou to nejrůznější spolky, placené nejrůznějšími takzvanými filantropy z řad těch velkokapitalistů, nadnárodních společností, kteří stáli za mnoha utrpením, válkami, koloniálních dobrodružství a drancování surovin v různých jiných zemích. Na tomto je postavená Evropská unie také. Proto tento diktát, proto, jak říkám, je to teror. Protože to, co zažili kolonie, tehdy ze strany těch koloniálních států, to byl teror, to byl útlak, to bylo otrokářství, to byla nevole, to byla poroba, neskutečně tristní situace. A to je to, co nás tady čeká znova, protože tito lidé a tyto kruhy, které zatím stály, tak samozřejmě vyvíjeli dál metody, jak co největší oblast a co největší počet lidí ujarmit pro své účely. A toto jarmo je Evropská unie. Není to to, co Evropská unie deklaruje, že je, že přináší mezinárody mír, přináší mezinárody nějakou rovnoprávnost a tak dále. Ne, to je všechno klam a lež, který je použit právě proto, aby byla nastolena tato totalitární agenda. A vidíme to moc dobře na tom, co se děje na Ukrajině právě teď. Já o tom mluvím, protože je to aktuální téma a my si jsme schopni vzpomenout, že tady tam se děje něco nekalého. Ano, pro účely Evropské unie mohou být vhodné i neofašistické kruhy, neonacisté, kteří napadají strážce pořádku zápalnými lahvemi, střílí do nich a tak dále. Tak samozřejmě to je všechno v pořádku. Najednou Evropská unie říká, ne, tohle je všechno nutné pro to, abychom osvobodili od útlaku nějakého skorumpovaného prezidenta, kterého tedy necháme svrhnout v nějakém nelegitimním puči a nastolíme si tam vládu naprosto nelegitimní různých neofašistů, tak to najednou Evropská unie, dámy a pánové, legitimizuje. Tak co se stalo s tou pochvalnou rétorikou Evropské unie, která stála za demokracií, lidskými právy a tak dále, když najednou se jim hodí jako voda na mlýn násilí, půjč, převrat státní, tak co se stalo? Říkám, něco tady je ve státě dánském prohnilého. A to je právě to, že ta Evropská unie je vystavena na lži a na vytírání zraku naivních lidí, kteří si myslí, že zde budují něco pozitivního, co je pro jejich dobro. Co pro naše dobro Evropská unie udělala? Vůbec nic. Jo, kupuje si nás nějakými dotacemi, které jsou navíc rozkrádány a které navíc jsou určovány předem, kam budou směřovat. A jsou to ve finále naše peníze, protože my posíláme cla z našich hranic do Bruselu, část našich DPH a tak dále a našich daní tam posíláme. Jo, teď můžou namítat, ale my dostáváme zpět víc, než tam platíme. Ale za jakou cenu, dámy a pánové? Za cenu naší svobody a za cenu naší nezávislosti a za cenu naší suverenity? Stojí nám to za to, abychom byli porobeni? Podívejme se, co se kolem nás děje a koho podporují tito nikým nevolení lidé, jako je Herman Van Rompuy nebo Catherine Ashton nebo pan Barroso a spousta dalších lidí. Co to je za lidi, aby za nás hovořili? Chceme toto dopustit? Já osobně toto dopustit nechci a proto říkám ne Bruselu. Děkuji za vaši pozornost. Hezký den. Naschledanou. To bylo hezké zakončení. Daniel Solis. Já...